бамбулиосм. Ať to tam objeví už. Už tam je. Už tam je, výborně. To bylo málo. Tak to musíme víc. No, to vypadá velice nadějně. Tak to tady vyraž. Ten dřík do mě. A baví vás zpívání? Tak chodíš nějaká zpívat? A chtěl bys si zpívat? Když jsme to ty pěvecký zbor. To je totiž úplně skvělá. A rozpíte, jako jste vy, úplně skvělá aktivita. Tak to chodí. Znova?